Pojď. No, protože zaflákla na zem, pojď. Pojď. Náma. On může s náma. Pojď, Anulko. Čau, Cindy. Čau. Utaš for Cindy, utaš. Pojď tam se podívat na Cindy tam. No, ty tady vidíš Cindy, ne? Hola, to je cisko. Čau. Čau, Cindy. Čau, ty čumáku, hlídači. Čau. Ohoj, no jo, ty cisko. Fotku jakou? Cindy. Cindy, na! Učáš! Kdyby! Čau! Neštěkej na nás! Mriau! Ona se to s námi chce hrát, víš? Běž tam, kdo?